Na jedné z tradičních motardových tratí ve Vysokém Mýtě v neděli vypukl šestidílný seriál Mezinárodního mistrovství České republiky. Na start se postavili jezdci pitbajků veteránské třídy čtyřkolek třídy S2 a mistrovské S1, na kterou se právě díváme. V první jízdě se start nejlépe povedl Vítu Janouškovi a na druhé místo se zařadil teprve 16-letý junior a vítěz kvalifikace Milan Cichňanský mladší. Letos má před sebou svou první sezónu se 450 a vedl si nadmíru dobře. Vedoucího Janouška si nenechal příliš pohodět a naopak se k němu s přibývajícími minutami začal přibližovat. Při neúčasti jezdců Hardbike Racing týmu a úřadujícího mistra Tomáše Krávníčka patřili právě tito dva mezi největší favority závodu a svou úlohu beze zbytku plnili. Od dalších jezdců mistrovské třídy je oddělovala stále se zvětšující propas. Na třetím až pátém místě si nakonec dojeli Erik Provazník, Radim Vavřík a Lukáš Lukáček. Erik Provazník číslo 140 skončil v první jízdě třetí, ale v zahřívacím kole druhé jízdy ho zradila technika a tak už nemohl do pokračování závodu nastoupit. Celkovou bronzovou příčku tak vybojoval ve druhé jízdě třetí Lukáš Lukáček, startovní číslo 111. Vraťme se k souboji o vítězství. Vít Janoušek držel první pozici dlouho, ale bylo jasné, že je jen otázkou času, než podlehne útoku Milana Cichňanského, který je dobře rozjetý z německého Inter DM. Ještě v loni Cichňanský sedlal v této třídě slabší 250, ale na některých závodech se i tak objevoval na předních pozicích. Vít Janoušek tlaku svého soupeře nakonec podlehl. Milan Cichňanský postoupil na první místo a získal tak svou premiérovou výhru v domácím šampionátu. Ve druhé jízdě potom svůj úspěch zopakoval. Tentokrát bylo vše jasné už od první zatáčky po startu, kam Cichňanský přijel jako první. Svůj náskok před Vítem Janouškem pak už jen zvyšoval. Po 15 minutách a dvou kolech to už dělalo 14,5 sekundy. Ve středu od 15 hodin 50 minut uvidíte víc.